Tohle není nic jiného než vlastně obyčejná, i když to slovo obyčejná se k tomuhle noži moc nehodí. Je to SE4, ale momentálně poměrně nový barevný kombinaci Dark Earth. Oni v téhle barvě udělali těch modelů víc. Vlastně skoro celou modelovou řadu od Izuli až po SE6. Já když jsem poprvé viděl to Dark Earth, jsem si představoval něco mnohem temnějšího. No, je to v zásadě khaki barva taková. Jinak se to snad ani nazvat nedá, je to khaki. SE4. To už jsme tady měli hodněkrát. Takovej prostřední, si nejoptimálnější velikost nože. Ačkoliv SE3 je skvělá, Izula je výborná. Potom vejš, pětka brutální, šestka je vlastně zvětšená, čtyřka, tam mě sedne do ruky asi nejlíp, tady je ta rukojeť, o tom jsme už mluvili, že je trošku kratší. Ale myslím si, že to při práci vůbec nevadí. Kompletní výbavička u tohohle modelu, černý pouzdro, nevím, jestli to můžu nazvat kydexem, ale pořád se tomu tak říká, zřejmě to bude nějaký plast spíš. Mole podložka a klips, takže vlastně komplet, vlastně maximální výbava k tomu noži. A v černý barvě, což je asi nejoblíbenější, když často se lidi ptají i po zelený.